katastrof a průmyslových havárií, sportovních a kulturních akcí, při pátrání po osobách a věcech, které svým rozsahem a charakterem vyžadují. A vidíme, že ukázka nám již začala. Výtržníci napadli prvosledovou hlídku policie, která přijela na oznámení, že se někde něco děje. Dvoučlenná hlídka svými silami ale nestačí přesile, proto povolává posily. Vytržníci reagují na opětovné výzvy a pokračují ničení majetku. Dokonce vidíme, že útočí na policisty, a to i zapalnými láhvemi. Policisté jsou nuceni použít donucovací prostředky. Policisté pořádkových jednotek disponují celou škálou různých donucovacích prostředků, aby mohli situaci takticky rychle, účinně a za dodržení zákonných podmínek zvládnout. Viděli jsme použití zásahové výbušky. Výtržníci pomalu ustupují a do akce přijíždí obrněné vozidlo, které prorazí překážku a udělá tak prostor policejním jednotkám zákroku. Výtržníci začínají ustupovat, netuší však, že se jim za zády již sformovali další družstva a oni se ocitli v uzavřeném prostoru. Někteří jedinci se pokusili tyto jednotky prorazit, a jak jste viděli, policejní jednotka proti jednomu z nich použila vrhací síť a výtržník nakonec skončil v policejním vozidle. Ostatní agresivní osoby jsou zrovna zajištěny techniku používanou těmito útvary zblízka. Navštívte náš stán na statické ukázce v sektoru policie České republiky zde na dnech na to. Děkuji vám za pozornost a příjemný den. Myslím, že policisté čeští i polští si určitě zaslouží velký potlesk. Viděli jsme zákrok českých a polských policistů, speciální pořádkové jednotky proti skupině výtržníků. Tuto ukázku nám okomentoval podpraporčík Tomáš Skotnica ze speciální pořádkové jednotky krajské ředitelství policie. Kromě simulátoru českého výtržníků, který je letos